Vítejte u zpráv z Litoměřicka s datem 15. prosince. Vánoční výstava na Ploskoveckém zámku. Besídka na základní škole Antonína Baráka. Besídka pro seniory a mikulášská nadílka v Hrobcích. Poslední medaile pro dárce krve z Lovosicka. Francouzská fotografka vystavuje v Litoměřicích. Do neděle 18. prosince potrvá vánoční výstava na Ploskoveckém zámku. 40 vystavovatelů z Litoměřicka i dalších míst Ústeckého kraje zde nabízí k vidění i ke koupi rukodělné proutěné zboží, hračky, domácí potřeby, dekorace, cukroví a mnoho dalšího. Jsou to vlastně ruční práce, ale máme tady školy Liběchov a Lovosickou zahradnickou školu. No a vlastně jsou to těch studentů práce, takže jsou moc pěkné. Především pro předškoláky a žáky prvního stupně byla určena velká vánoční besídka na základní škole Antonína Baráka v Lovosicích. Výstavku a pestrý kulturní program připravovali žáci školy zhruba měsíc. Škola pro ně ale do konce roku chystá ještě další programy. V pondělí jde první stupeň do divadla do Prahy, divadlo Kouzel, a druhý stupeň jede na exkurzi do Drážďan, do Pražírny kávy. A jinak pro ně připravujeme zábavné dopoledne, plné turnajů a her ve sportovních halách a v bazénu. 60 seniorů z Hrobců, Rohatců a okolí navštívilo vánoční besídku v Domě kultury v Hrobcích. Připravili jsme pro ně kulturní program, kde vystupovali paní učitelky s dětma z mateřské školy z Rohatec. Připravili si pro ně krásné pásmo básniček a písniček. Důchodcům jsme podávali zákusky, chlebíčky a kávu nebo čaj podle přání. Senioři, kteří se nemohli dostavit, obdrží od obecního úřadu vánoční pozornost. Moderní kulturní dům v Hrobcích navštívil také Mikuláš s čertem a andělem. Pro děti byly připraveny soutěže a do varu všechny dostala i diskotéka. Hlavním bodem odpoledního programu byla ale návštěva Mikuláše s doprovodem. Pro téměř stovku dětí z Hrobců i Rohatců již tradičně obec připravila dárkové balíčky, které doplnili také přímo rodiče. Děti ale odměny nezískaly jen tak, každé muselo splnit jednoduchý úkol, kterým byl přednes krátké říkánky nebo zpívání písničky. Hned za týden na děti v kulturním domě čekala další zábava v podání oblíbeného Sváťova dividla. Nyní už se v Hrobcích a Rohatcích připravují na oslavu nového roku, kterou zakončí ohňostrojem.